Děkuju. Vezneš mu bol, vole, on ti ho vezne taky. To nemusíme hrát. No tak si dajte, vole, kamenušky. Ej, jsou, vole. Co? A jo, v pohodě to vypadáš, a pak se podíváš. Ty jsi hadra největší. Kdo? Slyšíš to, hadro? Udělej radost mladším bráchovi. Tak to 40 nevěděl. No, jak nevěděl? Raketu babičkama.